Karlovy Vary se stanou na tři dny, 4. až 6. října, Evropským centrem lázeňství. Blíží se totiž Balneologický kongres, kde už nyní je přihlášeno přes 250 účastníků z 15 států. Letošní ročník je zaměřen na téma Evropské lázně – cesta ke zdravému životu. Obsah i organizační podrobnosti byly představeny na tiskové konferenci na krajském úřadě v pondělí 18. září. Karlovarský kraj je spolupořadatelem Valneologického kongresu s tím, že máme takovou tu hlavní organizační koordinační úlohu. Vnímáme to jako velký přínos pro Karlovy Vary, Karlovarské, lázně Karlovarského kraje i celý region protože je to Evropský svaz lázní spojený s tou vědeckou částí a odpovídá to přesně našim snahám posilovat a upevňovat vlastně ten pilíř lázeňství a cestovního ruchu jako součást lokální ekonomiky v proměnách Karlovarského kraje, kdy tohle, kde tím hlavním motem je cesta ke zdraví a konec konců objektivizace lázeňské péče, tak je přesně to, co potřebujeme, aby se z Karlovarského kraje vysílalo do světa. Že to je místo, kam když lidé přijedou, tak zde fakticky to zdraví budou nacházet. Organizační záležitosti okomentoval viceprezident Svazu léčebných lázní České republiky Martin Plachý. O programu pak pohovořil předseda rady Institutu lázeňství a balneologie doktor. Ladislav Špišák. Výjimečnost zdejších lázeňských procedur se během kongresu měla mnohem více dostat k řadě odborníků z celé Evropy. Ta karlovarská řídelní voda je unikátní a to nejenom z toho důvodu, že ona vlastně vyvěrá z Lubiny až dvou, třech kilometrů, ale i zajímá svoji teplotu a také svými, svými účinky. Já mohu říci, protože já už pracuji 40 let vlastně tady v Karlových Varech, že mám řadu pacientů, kteří se vrací a vrací se především díky tomu, že přijíždí na pitnou kůru. To znamená, to, co zatím jsme si tady v Karlových Varech, jako myslím tedy občané Karlovaru neuvědomili, co tady mají, jakou možnost tady mají, jaké zlato vlastně tady mají, tak si uvědomili už vlastně v zahraničí a tyto pacienti k nám přijíždí což jsme velice rád a ty také, ty také, ohodnotili to, že to na ně účinkuje. No a my jsme je právě potřebovali v tomto roce, byli jsme velice rádi, že se nám to podařilo, to zdůvodnit, jak právě působí to pití těch pramenů, třikrát denně přesnídaní, před před obědem, před večeří, jak to působí na organismus člověka. Proto jsme dělali odběry, dělali jsme odběry krve na začátku, na konci a dělali jsme speciální vyšetření jater, fibroskén, to vlastně, která které měří vlastně elasticitu jater. A Toto vyšetření nám potvrdilo, že už vlastně po těch třech týdnech té pitné kůry dochází ke snížení stukovatění jater. A to signifikantnímu snížení stukovatění, což je jako velice zajímavé, velice výhodné a je to velice dobré, protože vlastně fakticky se dá říci, že my do současné doby nemáme lék, který by stukovatění jater zmenšil. Na akci se kromě zahraničních účastníků budou prezentovat také zástupci všech lázeňských měst v regionu. Součástí kongresu bude také předávání ceny ESPA Innovation Awards za nové efektivnější postupy zvyšující kvalitu lázeňských rezortů a veletrh ESPA Space B2B zaměřený na špičkovou lázeňskou a wellness turistiku. Podrobný program, včetně představení nejdůležitějších řečníků, najdete na speciální stránce s odkazem v textové části reportáže.